ve francouzském Val d'Isère porazila o 0,3 sekundy Corinne Sutterovou a na třetím místě o 0,35 sekundy Federiku Brignonovou a je třetí českou lyžařkou v historii, která dokázala vyhrát dvakrát závod světového poháru. Tou jednou byla před ní Šárka Záhrobská, dnes Strachová, a tou druhou Kláro. Že by to byla moje mamka. Je to tvoje maminka. Olga Charvátová-Křížová, Ester Ledecká, slaví své druhé vítězství. Loni vyhrála v Kanadě sjezd a teď ve Francii super obří slalom. Nádherný pohled na výsledkovou listinu. Já mám úplně husí kůži, úplně wow, super. No a my bychom teď už měli být živě ve spojení s trenérem Ester Ledecké, Tomášem Bankem. Tomáši, hezkou čtvrtou adventní neděli do Francie. Děkuju, dobrý den. Tak podle toho, jak se vyvíjel ten závod, myslím, že byste ho sledoval z té horní trenérské, z toho horního trenérského stanoviště, jestli se nepletu, tak jaký je váš první dojem? Ano, já jsem měl na starosti vlastně takovou tu od páté brány za takovou tím skutkem a vypadalo to hezky, ale dobře, už jsem viděl, jak to v šesté bráně zabalila Rosie v Ďáku, tak jsem si říkal, že to dneska bude dobrý, protože to hned poznám, z toho projevu hned poznám, že dneska pojede na plno. Ahoj Tomáši, já tě moc zdravím. Ahoj. Velká gratulace celému týmu, hlavně Ester. A chci se jenom zeptat, byla tam změna, byla nějaká difuzka nebo něco ke konci, protože šlo vidět, že holky potom začaly mít trošičku problém s viditelností. Asi jo, teď se trošičku natáhly mraky. A zdá se, že teď už je rychlostka. Ale jinak potvrzuji tvoji slova. Šlo vidět z té jízdy Ester, že byla velmi agresivní a dneska šla pro vítězství, takže velká gratulace. Ještě na poslední chvíli, ještě jsme na poslední chvíli jsme změnili průjezd, tou průjezdnou, tou druhou, devátá, desátá brána. A já jsem viděl, že holky mají problém s timingem za tou průjezdnou na bílavý lyži. Tak jsem si řekl, že by bylo možná lepší jet trošičku dál od modré brány a tím pádem vlastně se jí jednodušeji udělal timing. Tam lehce podjela, ale chytla to tak rychlost. Zabralo to perfektně. V jaké fázi toho závodu jste si oddychl a řekl jste si, že to už by mohlo být dobré, protože ještě startovní číslo 28 Breezy Johnsonová předváděla ve sjezdu skvělé výkony. Jak jste prožíval ten další vývoj vy? Tak vedle mě tady stojí trenér od Breezy a říkal mi, že super tí to vůbec nejde, tak tam jsem to dostala klidně. Ta Kasia Lee mě trošku děsila a jsem si říkal, že by mohla být dobrá, no a samozřejmě Goja. Tak to jsou stejná jména. Tomáši, je to druhé vítězství pro Ester v kariéře ve světovém poháru. Jak moc velký úspěch to je i podle vašeho názoru? Tak samozřejmě je to obrovský úspěch, protože vítězství není každý den a jsme hodně šťastní. Vzhledem k tomu, co se stávělo ráno, kdy Ester vůbec nešlo to na warm-upu a to je i slzičky zase. Tak teď už doufejme, že to budou jen slzy štěstí. Jen stručně na závěr, jaký bude další program týmu, tréninkový i závodní? No tak teď jdeme domů. A jak to teda já nemůžu domů, protože tam máme nějaký pozitivní případy, takže varám vám se strávit někde na chatě. A jedeme domů a v Vánoci budeme trénovat na Sanatom. Tak, abyste tam v lednu mohli závodit. Tomáš, ještě jednou velká gratulace všem. Tomáši, díky za rozhovor, díky, že jste byl znovu živě ve spojení s diváky České televize u dalšího úžasného úspěchu Ester Ledecké. Šťastnou cestu domů a krásné Vánoce. Vám taky krásné Vánoce. Tolik tedy Tomáš Bank přímo z Val d'Isère a jeho komentář k druhému vítězství Ester Ledecké v kariéře ve světovém poháru. Kláro, máme za sebou elitní třicítku a se super obřím slalomem se budeme pomalu loučit. Díky za spolupráci při spolukomentování tohoto závodu. Já děkuji. I tobě krásné Vánoce a těšíme se s tebou na shledanou při komentování po novém roce, ale